Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti pan Tomáš Vandas. Ale protože se nám tady stal problém... Stal se nám tady malý problém. Dobrý večer všem posluchačům. Takže já se omlouvám. My musíme pustit teďka chviličku písničku, protože ano. Musíme dostat vodu z techniky. Ano. Tak vydržte prosím chvíli. Tak jsme už tady, protože se nám tady stala taková nemilá věc. Rozlila se tady voda na stole. Já se omlouvám posluchačům, ale já jsem zvyklý máchat rukama. A tentokrát jsem tedy máchl tak nevhodně, že jsem tady byl skleničku s vodou. Takže takový netradiční začátek vysílání. Omlouváme se všem, ale já myslím, že to všechno doženeme. Za prvé a za druhý zaplať mámu, že se nám to nedostalo do techniky, protože to by byl průšvih. Tak. My jsme se, pane Vandasi, jenom podotýkám předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, posledně bavili o tom neúspěchu ve volbách. Vy jste uspěli jenom někde. No, my jsme osobně. My jsme se osobně bavili, samozřejmě, konzultovali jsme to, jinak jsem byl tady před volbami, kdy jsme se připravovali na ty volby. Bylo to pár dnů před, tuším, týden, že jsme tady byli před konáním těch komunálních voleb.
Já bych to tedy shrnul do několika faktů. Samozřejmě mrzí mě to, že jsem neuspěl v tom Ústí, že se to nepodařilo, abych se dostal do zastupitelstva města. Beru to jako realitu, získali jsme tam pod 3%, bohužel lidé si zvolili jinak. Ta účast byla taky tristní, co si budeme povídat, 30%, nepovedlo se to zmobilizovat. V Ústí bylo jenom 30%. Ano, 30%. A to je samozřejmě málo, protože pokud ti lidé jsou naštvaní a chtějí změnu, tak základ je k těm volbám jít a zvolit. Bohužel, jak říkám, nepovedlo se to, nedá se nic dělat. Pro nás je potěšitelné to, že jsme aspoň, když jsme kandidovali ve 20 obcích a městech, že jsme tedy získali 4 zastupitele. Získali jsme zastupitele v Duchcově, podařilo se nám obhájit mandát, podařilo se nám obhájit mandát ve Větří v Jihočeském kraji. Získali jsme dále zastupitele v obci Světlík v okresu Český Krumlov a v obci Vír, což je kraj Vysočina. Takže 4 zastupitele jsme získali, co je také potěšitelné, že budeme moci pokračovat v té práci v Duchcově, protože tam byla podepsána staronová koaliční smlouva, takže budeme mít zase, a dneska je tam konec konců i ustavující schůze nového zastupitelstva, budeme mít tedy možnost pokračovat v té práci, která tam byla poslední 4 roky, a budeme mít svého radního. Takže v tomto směru je to také určitě takový úspěch a taková ta náplast na ty celkové výsledky. Pak jsme měli i velice slušné výsledky v některých obcích, například v Týnci nad Sázavou jsme měli pod 4%, kde tedy vedla kandidátku naše místopředsedkyně paní Poláčková, nebo v Nejtku na Karlovarsku, kde jsme měli 3%. Takže těch, když to řeknu, lepších výsledků samozřejmě bylo několik, a vzhledem k tomu, v kolika městech a obcích jsme tady kandidovali, tak jak říkám, 4 zastupitele beru jako ztrátu sice 2 mandátů oproti posledním volbám, kdy jsme jich měli 6, nicméně to jsme zase měli ve 3 městech a obcích a nyní to máme ve 4, takže je to taková kompenzace aspoň na ty celkové výsledky. Já to beru z toho důvodu, že jsme se opravdu bavili, že jsme se ani jeden do toho nedostali. Tak na rozdíl od vás, pane předsedo, já jsem to uvítal, protože po 16 letech to chápu. už jsem chtěl jenom pomoct. Ano. A bylo to v podstatě jenom takové divné, protože zase podle toho, co jsem dostal informace z volebních místností, tak jsme vypadali přes 5% a nakonec jsme dostali asi 80 hlasů míň, než jsme potřebovali na 5%. Takže je to takové nějaké divné, ale jak znovu opakuji, mě osobně to nějak nevadilo, naopak. Víte, samozřejmě to, co říkáte o těch volebních místnostech, my ty informace máme také z několika míst a konec konců například v tom Týnci nad Sázavou byla i podána stížnost na výsledky těch voleb, protože samozřejmě máme informace, že docházelo k mnoha chaotickým situacím těch volebních místnostech, že mnozí lidé buď záměrně, já nechci nikomu nic podsouvat ani nikoho podezírat, buď záměrně, anebo z neznalosti, což je také možné, protože ten volební systém v těch komunálních volbách je velice složitý, to vy jistě víte a vy znáte se v tom stejně jako já. Takže tam si myslím, že mohlo dojít k mnoha pochybením, která samozřejmě mohla ovlivnit výsledky těch voleb. A to nemyslím jenom třeba v náš neprospěch, ale vůbec celkově, protože samozřejmě, jak říkám, těch nejasných takových indicí tam byla celá řada. A jak říkáte, že si nyní dnes odpočinete po těch 16 letech, samozřejmě to je, myslím si, opravdu úctyhodný výkon v práci v zastupitelstvu. A zase na druhou stranu u nás je výhoda, třeba i u mě, že já jsem žádný mandát neztratil a konec konců ani vy, ani já nejsme na tom finančně závislí, takže my konec konců pracujeme normálně a jedeme dál, a jedeme dál, jako jsme pracovali, takže jako pro nás se nic nemění a na jednu stranu je to výhoda, nebýt závislý na té politice, nemít z ní příjem
a vlastně dělat si svoje zaměstnání, svoje aktivity a pracovat úplně na něčem jiném, protože nikdo nás nemůže podezřívat, že bychom byli placeni ze státního rozpočtu a inkasovali jako darmo žrouti peníze a podobně. Takže to je na jedné straně plus, že v tomto směru my nic s tím nestrácíme. Takže od těch voleb přejdeme k tomu dalšímu. Dělnická strana samozřejmě tu svoji práci těmi volbami neukončila, naopak vydáváte nějaké prohlášení, co se týče geopolitické situace, která je velmi vážná, co si budeme povídat. Například teď se má ve sněmovně projednávat, a já z toho mám obavy, projednávat případná ratifikace Istanbulské úmluvy. My jsme tady o těch věcech mluvili. Vydáváte nějaká prohlášení pro veřejnost, co se týče těchto Istanbulské úmluvy, Marrakešské smlouvy, globálním kompaktům a tak dále? Samozřejmě ano, my reagujeme na tu situaci, která je tedy ve světě a která se týká bezprostředně České republiky. Já jsem zaznamenal, že vy jste tady měl včera hosta, který se zabýval těmi globální kompakty, ano. Pan Zdeněk Chytrá. Já mohu všechny pozvat na besedu s ním a se mnou a s dalšími účastníky, která se uskuteční nyní v neděli 4. listopadu od 13 hodin na Novotného lávce. Je to číslo 12/5. Je to dům, který patří České vědecko-technické společnosti. A tam budeme mít právě besedu otevřenou pro všechny na toto téma, protože to je velice závažné téma. Velice závažné téma. A málo kdo z těch posluchačů, třeba asi posluchačů u vás tady ví, jsou v obraze, ale celkově podle mě veřejnost je asi záměrně neinformována, protože vlastně ratifikace těchto globálních kompaktů, které se týkají té, jak říkají, bezpečné a řízené migrace a pak druhý ten pakt s těmi, který je přímo imigrantům. Jeden pakt je uprchlící a druhý je ten migranti. Ano, přesně tak. Takže tam vlastně jde o to, že vy jako stát, nebo my jako stát, ztratíme kontrolu vůbec nad tou migrací a že nám neziskovky, které budou postaveny nad zákon, ano. které budou si moct vlastně dělat beztrestně cokoliv, tak nám sem budou vozit proti naší vůli prostě imigranty v počtu, jak oni uznají za vhodné. Mě třeba potěšilo, že teď, když jsem šel do studia k vám, tak jsem zaregistroval zprávu, že rakouská vláda odstoupila. Ano. A dánská. To jsem ještě neslyšel, teda to se přiznám, ale vím, že rakouská nyní jako čerstvě odstoupila a že prohlásili, že to nepodepíší, že s tím nesouhlasí, protože to ohrožuje suverenitu jejich země. Já si myslím, že to je tak naprostý jasný signál, že nejenom ta, jak v očích Evropské unie ta vzpůrná V4 jde proti tomu správnému trendu, který prosazuje Brusel, ale nyní je jasné, že už i Rakousko a další státy od toho ustupují, tak co jiného by mělo být jasného než ten signál, abychom my se zachovali naprosto stejně. Stejně. Ono, největší tragédie je, že opravdu veřejnost není informovaná. Pane předsedo, představte si, že jsem dostal komentář k tomu včerejšímu pořadu od jednoho člověka, který je podle té fotky, co tam bylo na tom Facebooku, zhruba 50letý, plus minus, který nám k tomu včerejšímu pořadu vyčítá, že to jsou samé lži, výmysly a nepravdy. Přitom my jsme, konkrétně pan Chytra včera říkal, že se koukal, že to překládal z oficiálních stránek OSN. Já jsem se na to díval před pořadem samozřejmě do originálních zápisů vydaných OSN, protože to je dohledatelné. Tak bych všem, kteří tedy vládnou angličtině, protože to je v angličtině, tak ať se na to podívají, nebo ať si to někoho poprosí, aby jim to přeložil, protože to je opravdu tak závažné rozhodnutí, o které by měla být,
A to se vás ptám, jestli byste nesnažili k tomuto tématu vyvolat veřejnou diskuzi. Já se budu ptát všech politických stran, všech zástupců stran, které tady působí, jestli nebudou vyvolávat co nejrychleji velkou celospolečnou diskuzi. Určitě já jsem pro a my právě jsme narychlo i reagovali s voláním té besedy, kterou bychom chtěli samozřejmě nějakým způsobem prezentovat veřejnosti, protože si myslíme, že takovéto důležité věci, o kterých skutečně veřejnost a lidé nejsou informováni, tak ty informace bychom měli aspoň prostřednictvím těch alternativních médií, jako je Svobodné rádio, sociální sítě, ty naše prostě webové stránky a další možnosti, tak abychom to takovýmto způsobem prezentovali veřejnosti, protože na jednu stranu je sice hezké, že si tady připomínáme s velkou pompou 100 let naší státnosti a vzniku Československa, ale na straně druhé vlastně vláda a politici připravují prakticky likvidaci našeho státu a v tomto směru já musím souhlasit, třeba když jsem zaregistroval vystoupení bývalého prezidenta Václava Klause v televizi Prima, kdy on řekl, že abychom nebyli tedy ve stavu, kdy oslavy vzniku Československa jsou vlastně labutí písní naší státnosti, protože ta situace je opravdu vážná a já vím, že někteří lidé mohou mít pocit, že to je něco neuvěřitelného, že to přece není možné, aby neziskové organizace k nám přivážely imigranty, aby se imigrant mohl sebrat z kteréhokoliv afrického státu, přijít si někam, aniž by měl povolení se někde usadit a být tam, jak on dlouho uzná za vhodné. Tak ono se a být pěkně, pohodlně živé. Ano, přesně tak. A já samozřejmě chápu, že někteří lidé tomu nechtějí věřit, ale vemte si, kolik ono se stalo věcí, o kterých jsme si mysleli, že nebudou možné. A v posledních 10 letech, jaký to nabralo obrovský kurz, obrovskou rychlost. No a najednou tady stojíme před rozhodnutím, které skutečně může vážně a zcela razantně ohrozit naši suverenitu a ta situace je opravdu natolik vážná, že právě ta diskuze, veřejná diskuze a ten tlak by měl být obrovský a vidíte, že skutečně ty vládní strany se tváří, že se nic neděje, že je všechno v pořádku, že vlastně je tady Marrakešská dohoda, Istanbulská úmluva, prostě jsou to takové ty mezinárodní nezávazné úmluvy a je to boj s nelegální imigrací, oni neustále zdůrazňují to slovo nelegální. Je to lež, všechno je to ale lež. Samozřejmě cílem je tu nelegální migraci vymítit tím, že všechno bude legální. Ano. Tak potom už žádná nelegální migrace nebude, pokud budou všechny tyto úmluvy platit, no tak logicky žádná nelegální migrace nebude. Víte, pane předsedo, co mě zaráží, Zdeněk Kytra včera říkal, že asi v 48 případech, nebo zase nechytejte mě za slovo, ale v několika desítkách případů v té smlouvě a v těch dodatcích těch dvou globálních paktů se uvádí, že se členské státy zavazují přijmout to. A jestliže se některé členské státy zavazují, tak jak to může být nezávazné? Samozřejmě, protože pokud se k něčemu zavážete, no tak logicky je to vymahatelné. Tak. A to je právě to nebezpečí, které si asi mnozí neuvědomují, že tady vláda se k něčemu zaváže za nás, za všechny. A kdybyste se zeptali a udělali referendum, zdali si tedy občané přejí, aby imigranti se mohli kdykoliv přijít bez pozvání a být tady a my je budeme živit, no jak by asi takové referendum dopadlo? No a právě proto také nikdy u nás nebude pravděpodobně za současné situace referendum schváleno, protože jedna z těch otázek, kromě třeba vystoupení z NATO nebo z Evropské unie, by logicky směřovala právě k této otázce, tak proto to tady nemůže být. Navíc, co říkáte, pane předsedo, vyjádření pana Andreje Babiše, který v podstatě tvrdil, že ona ta Istanbulská úmluva, která by se měla teď někdy v nejbližší době projednávat ve sněmovně, jestli už se o tom dokonce nemluví, já tady budu mít v úterý Tomy a tak to budu vědět přesně, a že v podstatě se o nic nejedná, že to je v podstatě o to, aby se zabránilo té násilí v rodinách a tak dále,
Co tomu říkáte? Oni tam asi nečetli až do konce, nebo jestli to bude totiž chtít, z čeho já mám hrůzu, pane předsedo. Kdyby Andrej Babiš prohlásil, že Istanbulská úmluva není nic proti ničemu a doporučil by 78 svým poslancům to schválit, no tak je vymalováno. Určitě se k ním přidají další takové ty eurohujerské strany, jako jsou Lidovci a TOP 09, a oni by tu většinu získali. To je tragédie. Víte, teď samozřejmě to jsou dvě věci. Pan premiér Babiš, na jedné straně jste i před volbami zaznamenali jeho vyjádření, jak je proti migranci a že nepřijde ani jednoho imigranta a podobně. Já nevím, co všechno. Samozřejmě, protože to lidé chtějí slyšet. Ale teď je otázka právě, jaká bude ta realita. Vždyť si vezměte, jak hlasovali poslanci ANO v Evropském parlamentu. Ano, přesně tak. Ty hlasují přece proti. Tak, jak chce Brusel. Hlasovali pro sankce proti Maďarsku, hlasovali vždycky proti zájmům České republiky a lidu České republiky. Takže to je naprostý rozpor. No a pak také si musíme uvědomit, že pan Babiš je jedním z největších evropských dotací u nás. On si přece nemůže znepřátelit Brusel, on si nemůže znepřátelit ty úředníky, kteří o tom rozhodují. To je naprosto logické, takže on samozřejmě nyní je v té situaci, že bude se snažit chlácholit, že to je úmluva, která jde proti té nelegální a násilné migraci a že to je tedy vlastně všechno v pořádku v zájmu nás, protože on zcela určitě ví, jaká je realita, z toho bych ho nepodezíral. Nicméně nemůže naplno, protože on je tím příjemcem těch dotací a je závislý na tom Bruselu, no tak nemůže si je znepřátelit a proto on proti ním nikdy nepůjde na ostro. Já to říkám, pane předsedo, tak, že pan Babiš si neuřízne cecik, ze kterého mu z Evropy proudí zlato. To je přesné vyjádření, protože vemte si přece to, on by byl blázen, ano. Kdyby si toto on sám takhle udělal a podřízil si veškeré ty dotace a veškeré ty toky finanční, které mu plynou. A to jsou deseti miliardy. Takže tam já si myslím, že je právě to nebezpečí, že to je takové to chlácholení. A potom premiér Babiš prohlásí, až to bude schváleno, tak prohlásí, já jsem dělal, co jsem mohl, ale oni ma prehlasovali a já budem stát vždycky za vama takovou tou hatmatilkou, kterou já naprosto teda tomu nerozumím. Ale nicméně já skutečně vidím to jeho vypočítavé postoje, které jsou zcela jasné, protože tam jde o obrovské finance. Přesně tak. Já to zaprvé dvě připomínky k tomu, co jste říkal. Já té jeho řeči říkám husákovská českoslovenština. Ale to snad i ten Husák mluvil líp. Já si myslím, že snad ano, pro Boha. A druhá připomínka, jak to myslí vážně, vemte si jenom, že on prohlásil, když se sestavoval návrh rozpočtu, že 15 miliard pro neziskovky, které se montují do politiky, je moc. Pověřil paní ministryni financí Schillerovou, aby stáhla 3 miliardy. A tady, vážení, vidíme moc těchto neziskovek, protože okamžitě se začal jako postřelený prase ozývat Šimon Pánek, začal v médiích řvát jak postřelená husa, a pan premiér Babiš to okamžitě začal stahovat a omlouvat to, že to byl jenom takový návrh a nápad a tak dále, a nakonec to musela vzít na sebe paní ministrině a těch 15 miliard ty neziskovky dostanou i v příštím roce. Tak tady z toho vidíme, kdo nám tady vládne. Přesně tak, je to prostě hra, protože vemte si, premiér Babiš prostě hraje hru. Hraje pro hru pro občany, kdy on se tváří, on je jiný než ti politici, kteří tady byli před ním, že on je skutečně tím, kterému jde o národ, o občany a že na ně myslí a podobně, ale opravdu vezměte si tu realitu, jak už jsem zmínil, hlasování poslanců v Evropském parlamentu, hlasování poslanců ANO v Českém parlamentu. Vždyť to přece je naprosto odlišné od toho, co říká pan premiér. Takže to by si měl každý člověk uvědomit, že
pan Babiš není rozhodně tím, který nás zachrání proti tomu zlému Bruselu, protože on je jedním z nich. On je součástí toho Bruselu, ano, prakticky, ano. Další věc, která by mě zajímala od vás jako předsedy i od stanoviska dělnické strany, tak je v současné době další velké nebezpečí. A to je vyjádření vojsk nebo představitelů armády Spojených států a NATO o opětovné zaprvé vypovězení smlouvy o zrušení raket nebo nevyrábění dalších raket středního a krátkého doletu, od které ustoupily jednoznačně a jednosměrně Spojené státy. A okamžitě na to následovalo vyjádření Pentagonu, že by NATO, to znamená Spojené státy, opět rozmisťovali do členských států NATO rakety středního a krátkého doletu. Rakety středního a krátkého doletu jsou rakety s dosahem 5000 km, tedy až na Moskvu. A na to reagoval minister zahraničí Sergej Lavrov tím, zaprvé na to reagoval i Vladimír Putin, tomu se ještě dostaneme, ale Sergej Lavrov na to reagoval tím, že jakmile se ty rakety začnou rozmisťovat, tak ruské rakety zaměří všechny cíle s těmito raketami. Pane Vandasi, není to něco podobného jako před druhou světovou válkou Mnichov a další tyhle ty podobné smlouvy? Není to příprava na skutečně horkou válku mezi Spojenými státy americkými, Bruselem a NATO s Ruskou federací? Víte, takové to chrastění zbraněmi, to je samozřejmě něco, co není příjemné určitě nám, jako České republice, která je tady ve středu Evropy, a ukazuje se, že my jsme takovým tím pěšáčkem v tom boji těch mocností. A samozřejmě je to velice nebezpečná hra, která může skončit jakkoliv. Já nechci být ten, kdo bude přivolávat nějaké tragédie a kdo bude vidět všechno černě. Nicméně pokud samozřejmě dochází k tomu, že by jedna strana rozmístěvala rakety v Polsku, v České republice a v dalších státech Evropy, no tak logicky to Rusko musí reagovat naprosto stejně adekvátně. To je normální pozice a odpovídá tomu stavu té studené války, která tady byla v 70. a 80. letech, kdy se tady potom postupně začala rozpouštět a oteplovat se. Nicméně, víte, já si myslím, že Amerika se najednou probudila totiž hrozně do takové zlé reality. Oni žili pořád v tom snu, že jsou nejmocnější zemí světa, že mohou diktovat komu cokoliv, že kam si zamanou, tam prostě vstoupí, ať už to bylo od 90. let Irák, ať už to byla Líbie, ať už to byl Afghánistán. A najednou oni narazili, protože de facto v Sýrii vlastně se najednou potkali s tou ruskou vojenskou silou, která byla do té doby prakticky mocně neprezentovaná, ale najednou v Sýrii se ukázala v plné síle a v plné realitě a často najednou i američtí odborníci vlastně s údivem se dívali na to, jaké mají zbraně Rusové, co oni vyvinuli, co oni připravili. Já podotýkám, že nejsem žádný znalec na zbraně a na zbraňové systémy. Nicméně z toho, co člověk vidí a co sleduje a co si dá dohromady, tak je jasné, že to Rusko se změnilo opět v pozici toho mocenského hráče. Velmoc. A velmoc. A nesmíme zapomínat samozřejmě na Čínu. Na Čínu. To je další hráč, který je zcela logicky blíže k Rusku než ke Spojeným státům. A takže já si myslím, že taková ta hra, o které vy hovoříte, kdy tedy tady může dojít k té instalaci raket, tak to samozřejmě je snaha vrátit, nebo snaha Pentagonu a Washingtonu vrátit se do té pozice toho hlavního hráče na světové scéně. Ale já si myslím, že oni tu dobu už zaspali a už nikdy nemohou mít podle mého názoru úplně to prim a to top, ve které ty pozici byly, když se rozpadl Sovětský svaz, kdy tedy Jelcin vlastně umožnil
že to Rusko bylo na pokraji chaosu a teprve od toho roku 2000, kdy se ujal vlády Vladimír Putin, tak to Rusko zahájilo cestu zpět na to výsluní a to si myslím, že je i důsledek toho, co vidíme dnes. Tak on, když rozpoutal Ronald Reagan ty závody ve zbrojení, tak měl spočítáno, že na straně Spojených států bude samozřejmě Velká Británie a celý státy Commonwealthu a na straně Ruska, protože, nebo Sovětského svazu tehdy, protože tehdy se moc Sovětský svaz nekamarádil s Čínou, tam doznívala kulturní revoluce a tak dále, tak něco podobného se zřejmě pokoušejí znova, protože jsem zaslechl, že zkrátka Spojené státy opět Rusko uzbrojí. Ale zdá se vám, že je to trošičku chiméra, protože Rusko má přeci s Čínou 30-letou obchodní a vojenskou smlouvu, takže uzbrojit v současné době největší ekonomickou mocnost a v podstatě světového hegemona Čínu, já bych řekl, že to je docela směšné. Co vy na to říkáte? No, já si myslím, že s tím lze naprosto souhlasit, protože pokud si Spojené státy myslí, že budou postupovat stejně jako kdysi za dob éry Ronalda Reagana, no tak to je naivní představa, protože skutečně, jak říkáte, tehdy se ten Sovětský svaz mohl cítit opravdu osamocen, že mohl mít po svém boku pouze členské státy Varšavského paktu a ta síla byla ekonomická nepoměrně určitě slabší, jenže dnes za prvé Spojené státy, byť se ekonomická situace pod vedením Donalda Trumpa zlepšila jednoznačně, tak nicméně nesmíme zapomínat na to, že jejich největším věřitelem je právě Čína. A že tedy pokud se Čína spojila s Ruskem, nezapomínejme ani na Indii, to je také rozvíjející se mocnost, která bude hrát asi podle mě v globálním světě velkou roli v následujících desetiletích. Miliardový stát. A takže já bych rozhodně s touto myšlenkou nepočítal a považoval bych ji za naivní a mylnou. Tak vrátíme se zpět k našim problémům. Českým problémům, protože jich tady máme taky víc než dost. Já jsem přečetl a určitě taky nedávno, že my tady máme přes 1700 mostů v havarijním stavu v republice a dokonce teď v Praze se v Bubnech má zavírat ten most, který tam je, protože je havarijní a další a další. Zaslechl jsem názory a vyjádřil to při 28. října na návštěvě, když na té přehlídce byl pan ministr obrany Spojených států Mattis, tak vyhlásil, že ho trochu mrzí, že české mosty neunesou těžkou americkou techniku. Slyšel jsem a četl jsem především už takové spekulace, na to se vás ptám, jak se na to díváte vy, že z těch mostů je část opravdu v havarijních stavu, protože se tady 30 let do toho nedala koruna, ale ta druhá část je právě označena za havarijní, protože by se měly na naše náklady pro potřeby přesunu amerických těžkých tanků a vojsk zesilovat. Právě kvůli z tohoto důvodu, jak to vidíte vy? Já si myslím, že to určitě může být naprostá pravda, protože zcela jistě chápu, že ten stav komunikací a mostů je nevyhovující v mnoha ohledech. To na tom se shodneme, za těch posledních 30 let skutečně ty výdaje, investice byly minimální, tudíž se nemůžeme divit na tomu stavu, který je dnes, že část opravdu mostů je v havarijním stavu a může ohrozit bezpečnost chodců, řidičů. Prostě to je skutečnost. Ale nicméně to, o čem se hovoří, tak skutečně, že tedy české mosty a komunikace vůbec či obecně nejsou schopny přesunu amerických vojsk a že my bychom tedy to měli tomu přizpůsobit, no to je podle mého součást vůbec celé té situace v Evropě a je to součást také toho, že my jsme členy Severoatlantické aliance a že tedy podle mě na nás velení amerických sil a vůbec velení NATO tlačí, abychom byli schopni připravit takovéto trasy pro případný přesun amerických vojsk, protože samozřejmě pokud
ty mosty a komunikace nejsou schopny toto unést, no tak je to velice, velice závažný problém pro velení Severoatlantické aliance. Takže já bych se vůbec nedivil tomu, kdyby to odpovídalo skutečnosti, to, o čem se tady bavíme, a aby byl ten tlak na to, že my najednou začneme opravovat takové ty obrovské mosty a začneme je prohlašovat za nutné přestavby, demolice a stavět nové, protože to samozřejmě už pak bude odpovídat těm představám, které Američané mají. Takže jsem rád, že jsme se na tom shodli. Určitě, víte co, to je právě, že takovéto informace, o kterých my se tady bavíme, tak mohou často mnohým neznalým lidem připadat jako výmysly, různé spekulace a takové ty neuvěřitelné události, ale bohužel ono to jsou fakta, to je realita, to je ten stav dnešní doby, ve které my jsme, to je ten stav té společnosti, ve které my jsme, kam jsme se dostali pod vedením té polistopadové, jak já říkám, sebranky, protože oni nás zavlekli do Bruselu, zavlekli nás do Severoatlantické aliance, aniž jsme mohli prosadit, já si myslím, že po roce 89, pokud se vrátím takto do minulosti, jsme opravdu propásli možnost vybudovat si daleko suverénnější postavení, jako například Poláci, ke kterým se dnes přistupuje úplně jinak, i když jim dnes Brusel samozřejmě, protože tam mají konzervativní vládu, tak jim vyhrožuje stejně jako Maďarsku. Ale já si skutečně myslím, že to jsou právě informace, které se v ostatních médiích neobjeví, se kterými se lidé nesetkají. A proto se tady bavíme o možnosti přesunech amerických vojsk, proto se tady bavíme o těch globálních paktech, proto se tady bavíme o té imigraci, která nám hrozí. Ti lidé na to často koukají s otevřenou pusou, když jim to vyprávíme a když jim to sdělujeme a bavíme se o tom a diskutujeme. A ti mnozí vůbec lidé nevědí vlastně, o čem je řeč, protože ty informace se samozřejmě z veřejnoprávních médií nedozvědí vůbec. A pokud někdo nesleduje dnes ty alternativní a neposlouchá alternativní média, jako je Svobodné rádio nebo sociální sítě, kde se objevují nescenzurované informace, no tak ten člověk je absolutně mimo realitu. A já říkám, že dnes je Česká televize, vůbec veřejnoprávní média, jsou daleko, když to řeknu, opravdu ideologičtější, než byly za minulého režimu. Ano. Protože dneska oni už nepokrytě lžou, manipulují s fakty. Oni, redaktoři jejich, to je jak, já nevím, členové neziskové organizace, redaktoři České televize. To je opravdu něco neskutečného, co oni si dovolí, jak lžou, jak manipulují. No prostě, já říkám, to je opravdu žumpa. To se nedá jinak nazvat. To, co sledujeme dnes a denně. Já se přiznám, že já nemám už třeba sílu sledovat ty otázky Václava Žvanila. Protože to je tak nechutný pořad. To je tak narcistní osoba, která prostě hraje hlavní roli v tom pořadu. On si tam vždycky pozve nějaké loutky, které buď mlčí, nebo s ním souhlasí. No prostě to je pořad, který vůbec nemá žádnou úroveň. Já ho už leta nesleduji. No prostě to je, víte, jako ze zajímavosti, že by se člověk občas na něco podíval, ale potom, když tam vidíte nějaké feťáky a já nevím, zástupce neziskových organizací a různé takové ty skorumpované, odporné osoby, které se pohybují celé polistopadové období, no tak to je prostě něco tak nechutného, že já to radši vypnu a to se přiznám, to si radši poslechnu třeba toho Václava Klause, bývalého prezidenta, protože to má aspoň hlavu a patu. Co říkáte, pane předsedo, na to, jak se teď zvedl na těch sociálních sítích od těch sluníčkářů? Vyloženě to jsou kbelíky hnoje, které sypou na Jaromíra Nohavicu, že si dovolil přijmout od Vladimíra Putina, on to bylo symbolicky, Puškinovu cenu. Co tomu říkáte? Já jsem dneska četl ty některé z těch komentů, těch sluníčkářů, a já jsem si říkal, no, tihleti lidi, to jsou přesně takový týpci, jako když já jsem jako mladý kluk odmítl na popud mého táty jít do Pionýra, tak tam byl předseda třídy, který řekl, že kdyby to bylo možné, tak by mě za to vyloučil ze školy
a vůbec ze společnosti. To byly 50. léta. Já to chci říct, ano. To jsou ty svazáci z těch 50. let. To jsou ti fanatici, kteří prostě si nepřipustí, že by mohl mít někdo jiný názor. Víte, co oni sice mají plnou pusu demokracie, o tom, jak žijeme v demokracii, ale jakmile vy řeknete názor, který je v ostrém kontrastu s tím jejich názorem, no tak okamžitě by vás nejradši zastřelili, ukamenovali, vyhodili z práce, já prostě tomu říkám povl, protože to je něco tak odporného, co se děje. My jsme se tady po listopadu 1989 těšili, že budeme mít konečně svobodu, jak se volalo po té svobodě. Že budeme mít možnost svobodně vyjadřovat názory, že tady budeme mít opravdu necenzurované informace. No a kam jsme se dostali za těch 30 let? Vždyť to je horší, než to bylo před rokem 89. Vždyť přece my pamětníci, a bohužel ten věk už na to máme, vždyť si to pamatujeme. A kam to dospělo? Pokud řeknete otevřeně názor, že se vám něco nelíbí, tak vás ocejchují. Buďte extremista, rasista, nebo jste rusofob a rusofil, a nebo jste Putinův agent, a nebo vás platí Kreml, a já nevím, co všechno. No, takže to jsou naprosté úplně neuvěřitelné věci, špinění těch lidí, jako říkáte Jaromír Nohavica, proč by neměl přijmout ocenění od ruského prezidenta? To bylo na rozvoj přátelství kultury mezi dvěma národy. Ale víte, a co na to špatné? Přesně tak, ale vždycky se ozývají ti lidé, kteří v životě nic nedosáhli, kteří nic neumějí, umí jenom krafat, kritizovat, jsou to jinak ve své profesi nuly, alkoholici, feťáci, ožralové, jako ten Hudka, ten zpěvák, ano, ano. To je taky takový nýmant, který jedině, že byl v Chartě, pak emigroval a pak se vrátil, zaspíval jednu písničku drnkající na Václavském náměstí a tomu vydrželo až do dnes. Ano. A z toho on žije, že tenkrát vystoupil na Václavském náměstí. Jinak to na Letné. Nebo na Letné. A jinak nic nedokázal po revoluci. Neslyšel jsem, že by napsal nové písničky, že by někde zpíval. No prostě absolutní nuly, které nikdy nic nedokázaly, tak budou kritizovat člověka, který je úspěšný, který něco umí, který je oblíbený. No a tak logicky ten člověk také dostává za to ocenění. To je stejné, jako když nyní prezident Zeman vyznamenával některé, já jsem vám vzal asi otázku. Ano. Ale to je přesně, když vyznamenával některé osobnosti. Za prvé, prezident Zeman je ve funkci, že je na jeho rozhodnutí, komu chce udělit vyznamenání nebo ne. Můžu s některými lidmi souhlasit, nemusím, to je ale tak jediné, co mohu dělat. Tak. To je tak jediné, co mohu dělat. Prostě každý máme nějaký názor, rozumím. Ale proč by to mělo sklouzávat do špinění těch lidí, kteří to ocenění dostali? Proč bychom měli na ty lidi útočit, ať to vyznamenání odmítnou, ať tam nechodí, že si to berou z rukou prezidenta, který je špatný a já nevím, co všechno. Přece ty lidé to dostávají za nějakou svoji práci, něco dokázali. A když vezmu jenom ty lidi, kteří jsou v současnosti a kteří byli hodně kritizovaní. Michal David, Jiří Krampol, Ivan Vyskočil. Tak přece ti lidé ve své profesi něco dokázali. Něco uměli, něco umí. Byli úspěšní a jsou úspěšní. A já si myslím, samozřejmě, mně se také třeba všechny písničky od Michala Davida nelíbí a nejsem jeho fanouškem, ale zase musím uznat, že on té profesi umí, že umí skládat písničky, že jeho písničky a jeho texty si bral i Karel Gott a vůbec, že skutečně jako textař, jako muzikant něco umí. A to nejsem žádný, jak znova opakuje jeho fanouše. Stejně tak jako herec Jiří Krampol, 80-letý herec, který někde jsem se dočetl, že to je žumpa zábavy, že to je prostě nýmant, který se vril do paměti písničkou Air nebo něco takového. Té pohádka, no. Ale to jsou skutečně zase tak nechutné útoky na ty lidi a já opravdu to nechápu a nerozumím tomu,
proč takové špinění a takové útoky vůči těm lidem jsou. Stejně tak nechápu útok na paní ředitelku Kohoutovou, no, která dostala ocenění za boj s netolerantní ideologií. Já chápu, že paní Šabatová z toho byla v šoku. Samozřejmě, když jí ocenil prezident, že ta žena musela před soudem hájit svoje stanovisko, hájit svoji školu a chtěla pouze to, aby se dodržovaly zákony a nařízení, které jsou platné pro všechny stejně. Proč bychom měli někomu ustupovat? Takže já samozřejmě to vítám, že pan prezident rozhodl takto, že některým takovýmto osobnostem udělil vyznamenání, ale jak říkám, s některými mohu souhlasit, s některými ne. To se asi všichni úplně neshodneme. Ono, jak taky bylo velice dobře řečeno, že oni nám postupně už ty osobnosti docházejí. Ono už musíme také opravdu brát i z těch současných lidí a oceňovat, co dokáží. A třeba mně se líbilo, že pan prezident ocenil tenistu Radka Štěpánka, který byl vždy takovým příkladným bojovníkem za naši zemi v tenise a vždycky se snažil reprezentovat za jakýchkoliv okolností. Takže to určitě taková ta symbolika k tomu státnímu svátku patří. A skutečně opravdu nerozumím tomu, proč je kolem to takový humbuk a byl takový prostě tok těch špinavostí a nechutností, které tam kolem toho se odehrávaly. A já si myslím, že opravdu ta agresivita, které jsme svědky těch sluníčkářů, havlistů, té kavárny pražské, tak ona skutečně roste, protože oni jsou vsteky bez sebe, že ten jejich kandidát, protěžovaný pan Drahoš, v těch prezidentských volbách neuspěl. Neustále nám dávají za příklad slovenského prezidenta Kisku, jaký on je úžasný, jaký je ideální, ale málo kdo z těchto lidí řekne, že pan Kiska je obyčejný lichvář, že je odsouzen, že nyní se prokázalo, že podvodně získal pozemky, ano, že ho soudce vyzval, ať raději složí mandát, odstěhuje. Udělal dobře ten soudce. Ano. Řeči, on si to nemohl dovolit kvůli prezidentovi. Ano. Tak řekl, já bych na jeho místě rezignoval, ano, a odešel bych žít do země, třeba do Spojených států, které mám blízko. Ano. Řekl to velice rozumně. Přesně tak. Takže víte, to jsou takové ty věci, že na jedné straně my tady pořád dáváme ten příklad toho slovenského prezidenta, ale už se nehovoří o těch jeho problémech se zákony, které tam měl, o těch lichvářských praktikách, které tam on prosazoval. Je to, říkám, je to zvláštní. Jinak mimochodem, já nevím, jestli jste zaregistroval, že pan prezident i na státní svátek opět nezapomněl na Dělnickou stranu a Kotlebu při rozhovoru, který byl přetáčen tedy a byl zveřejněn potom na České televizi v ten státní svátek s premiérem Babišem, tak opět tam zmiňoval Dělnickou stranu a Mariana Kotlebu. Já jsem to okomentoval, jenom že mě těší, že tedy ani na státní svátek pan prezident na nás nezapomíná, že je to hezké od něj. A je to samozřejmě taková nadsázka. Víte, je zvláštní to, že my se v mnoha věcech shodneme. Pan prezident říká věci, které se mi líbí. Samozřejmě jsou také věci, které se mi nelíbí. To zcela naprosto jasné, když kritizuje třeba Dělnickou stranu nebo naši spolupráci s Marianem Kotlebou. Ale zase prostě říkám, je to prezident. A já ho takto respektuji, i když se mi to nelíbí, to, co třeba některé kroky dělá. Ale zase, když si představím, že by tam byl bruselský řetězec Drahoš, co by tam vyváděl, jak by tam exhibovali prostě ty lidé kolem něj, co by se tam dělo, no tak to já si myslím, že je samozřejmě jasná volba, co by tam mělo být na hradě a skutečně ten tlak a jak říkám, ta agresivita vůči nám, lidem, kteří máme naprosto odlišné názory, tak se stupňuje. Vidíme to dnes a denně a vyvrcholilo to opravdu tou hysterií, která byla k tomu 28. říjnu a je to něco, co je neuvěřitelné, co do demokratické společnosti opravdu nepatří. Jenomže to bychom museli žít v demokracii. Bohužel to nežijeme. Tady žádná demokracie není, tady si pouze na ní hrajeme, protože pokud by tady byla opravdová demokracie, tak bychom se nemuseli bát říkat ty naše názory a nehrozilo by nám za ně trestní postih a vězení. Vůbec je to něco, s čím já se nemohu smířit a co mě pořád nutí, abych v té politice pokračoval, i když to může často připadat někomu jako boj s větrnými mlýny, ale já si myslím, že se nemůžeme vzdát.
že prostě to nejde a budeme se snažit tedy samozřejmě tu naši politiku prosazovat dál a jak říkám, je to těžké, každý to máme těžké na té naší pozici, vy to máte těžké jako nezávislé médium, jako svobodné rádio, my jako politici, kteří prosazujeme tyto názory, které jsou ty politicky nekorektní a které jsou tak kriminalizované, je to skutečně boj, ale jde nám, jak já říkám, pořád o tu naši zemi. To za prvé a za druhý. Je to neskutečná smůla, že i když třeba svobodnému rádiu neustále stoupá poslechovost, tak pořád to není takové jako třeba Česká televize nebo mainstream. A pak se setkáváte, a vy určitě taky, pane předsedo, s názory, vy strašíte migrantama, vy strašíte, tady žádný nejsou, vy jste někdy viděl migranta, ale kdyby nás poslouchali, tak by věděli, že minulé pondělí tady byl bývalý policista, nyní záchranář pan Dittrich, který zasahuje, když se něco stane, v detenčním táboře v Jezové u Bělé, kde jich tam, těch migrantů, těch nelegálů je usoustředěno 400. A on tady vyprávěl, že se snažila policie oddělit muže od žen a že tam byla válka v podstatě, takže oni tam dneska jezdí každou chvíli za prvé za zbití žen, znásilňování, což je tam běžné těch žen a tohleto. A je jich tam 400. Tak každému, kdo nechce jít večer na Václavák, tak říkám, zajeďte se podívat před bránu detenčního zařízení v Jezové u Bělé. Tam jich uvidíte tolik, že vám z toho bude hlava přecházet. Víte, já si myslím, že je přece velice dobře, když se upozorňují na ty možnosti a rizika, která nám hrozí. Protože ta rizika nejsou vytvořena z nějakých fikcí. To je zkušenost, která je v západní Evropě a když se podíváte na ten stav té západní Evropy, no tak to je naprostá tragédie. Proč asi vláda připravuje nebo vytipovává další lokality, kde by měly vznikat ty další tábory? Proč asi? Tak to je přece naprosto jasné, že se tedy na tu invazní vlnu migrantů připravují, že tedy chtějí je někam umístit, že je chtějí mít někde soustředěné. To přece není něco, co bychom si my tady vymýšleli na základě těch zkušeností, které vidíme v západní Evropě. A ty zkušenosti, pardon, jsou opravdu strašné. Jsou, já jsem dnes viděl video z jordánské televize. Naštěstí to teda bylo překládáno, takže jsem tomu rozuměl, kde se ptali univerzitního profesora z Jordánska, zdali oni opravdu se vydali ti muslimové dobít Evropu. A on tam říkal, že ano. Například, když Německo nebude chtít platit tu daň z hlavy pro nevěřící, oni na to mají speciální název, mě ten název vypad, tak jim vyhlásíme džihád a budou se divit, co dokážeme. A tohle to řekne ve veřejnoprávní nebo veřejné televizi Jordánska nějaký univerzitní profesor a oni ti sluníčkáři, když to takhle prezentuje, tak řeknou, že to je lež a přitom si to můžou v originále na tom netu najít taky. Pane Vandasi, vysvětlete mi prosím, jak je možné, že se bere mezi lidmi tolik, řekl bych, nevůle získávat relevantní informace. Vždyť dnes, my jsme jeden, a to je zajímavé, Česká republika je v Evropě, patří k nejvíce znalost, jak bych to řekl, vědomostním národům, co se týče internetu. Máme daleko víc připojení na internet, než třeba v sousedním Německu, na 1000 obyvatel. Tak vysvětlete mi, kde se to v těch lidech bere, že nechtějí ty jasná, viditelná fakta vůbec brát? Víte, já si myslím, že to je taková ta pohodlnost, protože pokud bychom, nebo teď to vidím očima těch lidí, pokud bych já si hledal informace na tom internetu, na těch sociálních sítích a ty tam viděl ta fakta, viděl tam to, co se děje v západní Evropě,
viděl bych tam tu invazi ve Francii, v Německu, ta videa, kdy vlastně ty imigrantské tlupy útočí na obyvatele, kdy tam rabují, kdy tam kradou, zabíjejí, tak samozřejmě by mě to zneklidnilo. Tak si vemte, že mnoho lidí nechce být v tom neklidném světě a chtějí být uzavřeni v té své ulitě, té pohodlnosti, toho ideálního světa, kde je vlastně všechno v pořádku, kdy večer se podívám na televizi, podívám se na ordinaci v růžové zahradě, všechno je zalité sluncem, nic nám nehrozí, je nám tu krásně, máme se fajn. A to samozřejmě je zcela logické z pohledu myšlení těch lidí, protože pokud by si oni hledali tyto informace, no tak logicky to musí z té ulity uzavřenosti prostě vytáhnout a musí je to nutit něco dělat proti tomu nebezpečí, které nám hrozí. Takže já si myslím, že to je pohodlnost, že to je lenost, že to je nechuť se angažovat takto veřejně, protože on si řekne, ale ono nám vlastně, mámo, nám nic nehrozí, my se tady máme dobře, otevři tu ledničku. K nám sem nepřijdou, dáme si pivko nebo vínko. Takže v tomto směru já si myslím, že to uvažování těch lidí je takové a proto ti lidé nehledají ty informace, proto se nedívají do té hloubky a jenom si přečtou třeba titulek na internetu a víc to neskoumají, nebo si přečtou, a hele, mámo, Vondráčková se rozvádí s Plekancem, tam se budou tahat o majetek, nebo něco podobného, to je zajímá, to je samozřejmě takové to bulvární, co Řepka, co Krystelová, půjde Řepka sedět, nepůjde, prostě to je něco, co ty lidi zajímá, co je zaujme, ale už je nevtahne do toho dění právě hledání těch informací o těch závažných tématech, o kterých se tady bavíme a která probíráme a která analyzujeme a před kterými varujeme. Já to vidím ale takhle, pane předsedo. Ti lidé mají samozřejmě právo na klidný život a vůbec se tomu nedivím. Určitě, já to taky nespochybuji. Ale co čemu se divím, sám jste říkal, že ve volbách v Ústí nad Labem byla volební účast 30%. No. To, k tomu jsem směřoval. Ano. Ti lidé se nemusí zabývat těmi problémy, nemusí se s hrůzou chodit spát a s hrůzou se probouzet. Ty informace by si měli získávat proto, aby věděli, jakým způsobem se tomu může zabránit. Ano. Aby ten život měli tak pohodlný, jaký ho mají. A to je ve volbách. Přesně tak. Kdyby ti lidé a kor v Ústí nad Labem vidí, co tam je nepřizpůsobivých, 30 tisíc cikánů tam je, dělají tam šílený brajgl, ti ústečáci, kdyby tomuto chtěli zabránit, no tak půjdu k volbám a budu volit ty strany, které mě slibují, že z toho budou se snažit dělat pořádek. Přesně. A ta neúčast v těch volbách, to je to tragické. Ano. Ne to, že sledují růžovou zahradu, ano. Ale k tomu si mohou sehnat informace a potom ve volbách zase by o Čechách se vždycky říkalo, už to psal Švejk, teda Hašek, že je vždycky spolehlivý, že za ně někdo něco udělá. Proč ty lidi nespoléhají na ty volené zástupce, aby to za ně udělali? To jsou tak líní, pane Vandasi, jít i k těm volbám. Bohužel je to tak, protože, pane magistře, kdybyste procházel se mnou Ústí v té předvolební kampani a chodil se mnou po těch ulicích mezi těmi lidmi v tom centru, tak byste mi potom řekl, kdybychom spolu procházeli jeden den, tak byste mi řekl, vy tady budete primátorem. Protože já vám řeknu, že tolik kladných reakcí, tolik slov podpory, já vás budu volit, konečně je tady někdo, kdo chce něco s tím udělat. Tak samozřejmě těch reakcí bylo tolik, že jsem si říkal, to je až tedy podezřelé, že opravdu my jsme nezaznamenali negativní reakce, když nevemu to, že jsem byl v té diskuzi, kde teda proti tomu protestovala Rome a že jsem tam byl pozván a cikáni se mohli zbláznit a podobně, ale to je takové to normální. Ale potom samozřejmě ten problém, že ti lidé na jedné straně vám vyjadřují podporu, ale když mají rozhodnout a zvolit opravdu změnu, no tak ti lidé zůstanou doma. Tak ano. To je ten problém, že skutečně, a pak se diví a řeknou, Ježíš, mámo, oni to zase vyhráli tyhle ty. No. Jak je to možný? Kdo je volil? No protože oni viděli, že všichni říkají, ano, tohle to je dobré, to budeme volit, tak co bych tam chodil já? To prostě, je to přesně tak. To je přesně neuvěřitelné.
Pane Vandasi, dáme si teď přestávku, 4 hodinky jako obvykle, a protože jsme mluvili o tom Davidovi, tak jedna z jeho písniček, která se na každé diskotéce, to vím prostě vnuček, jo, tohleto hraje, tak si ji taky pustíme mimo jiné. Tedy. Tak hezký poslech posluchačů. Jo, přesně tak. Takže my si teď dáme 4 hodinky přestávku a potom můžete, vážení posluchači, panu předsedovi Vandasovi psát SMSky a volat na telefon 731 720 756, jako ostatně v každém pořadu. A já se těším na vaše dotazy, otázky a připomínky. A já doufám, že jich bude hodně. Takže do 8:45 si dáme teď přestávku. Jsme tady zpátky. Ještě jednou dobrý večer, pane Vandasi. Dobrý večer všem. Tak. Tentokrát jsme vodu nevypili, už stojí sklenice kus dál. Všechno je v pořádku, tak a snad bez nějakých takovýchto. A abychom odpověděli na všechny otázky, tak se nebudeme už bavit o ničem jiném a dáme se do toho. Určitě. Vy jste dostal sám jeden na váš... Já už jsem dostal na svůj mobil, chci poděkovat panu Michalu Daňkovi za podporu, kdy tedy ocenil moji první hodinu ve vysílání Svobodného rádia, takže já děkuji panu Daňkovi za tu zprávu, pozdravuji ho a velice mě těší, že to má takto pozitivní odezvu, ale já musím říci, že to je tedy nejenom mnou určitě jako osobou, ale že to je vůbec celkovým konceptem Svobodného rádia, a já když už jsem se uvědomil, že sem chodím asi třetí rok, ano, že skutečně jak to letí a pořád si máme o čem povídat a pořád máme co rozebírat a co analyzovat, tak je to úžasné a já za to děkuji právě Svobodnému rádiu, protože já skutečně obdivuju takovou tu drobnou práci, která je velice náročná na čas, a já musím říci, že to je něco, co si mnozí ani nedokáží vůbec představit, jak je to náročné. Takže díky všem a půjdeme na to. Tak tady máme hned telefon. Ano. Takže dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, tady Arnoš. A chtěl bych se zeptat pana Vandase. Můžu? Povídejte. Můžete, jenom si stište rádio, prosím. Stišuju rádio. Tak ono to je totiž slyšet, víte? Stišuju rádio. Dobrý. Chtěl bych se zeptat. Teď se hodně píše o tom, že budeme zesilovat mosty, a aby přes naše mosty mohly projet americké vojenské konvoje a tak. A co si myslí pan Vandas o tom, že vlastně ani ty ruské armády vlastně po těch našich tankách nebo po těch našich mostech vůbec ani nepojedou? Že oni to vůbec nemají zapotřebí, a taky si myslím, že vlastně pokud dojde... Haló? Ano, posloucháme. Posloucháme na pětě. Jo? Že pokud by došlo k nějaké třetí světové válce, tak vlastně žádné ani Šermeny, ani Sarmaty, ani nic takového vůbec nepřijde ke slovu. Že ta válka bude úplně o něčem jiném, a že vlastně bude o věcech, o kterých my ani nemáme vůbec ponětí, že to bude válka vlastně Davida s Goliášem a tak. No, tak na to se chci zeptat, co si pan předseda o tom myslí? Tak já děkuji za tu otázku. Tak zaprvé, já si myslím, že my bychom měli mít ten stav silnic a mostů takový, aby odpovídal našim představám, našim požadavkům, našim vozidlům, naší technice, a určitě ne, abychom ji přizpůsobovali americké nebo ruské nebo jakékoliv jiné armádě. Samozřejmě to, co zmiňujete, případný válečný konflikt, my si asi opravdu těžko dovedeme představit, co by to znamenalo a jaká technika by byla použita, protože já jsem přesvědčen, že ty zbraně jsou dnes úplně někde jinde, a skutečně asi tanky a obrněná vozidla by bylo něco, co by ani nehrálo tak významnou roli v tom takovémto válečném konfliktu. Takže tam určitě těžko lze předvídat, jak by se to vyvíjelo. Já nechci malovat čerta na zeď, myslím si, že skutečně můžeme žít ve stavu, kdy se vyhneme této
tomuto válečnému nebezpečí, ale jak říkám, my bychom především měli být sami sebou a jak jste zmiňoval, že by to byl boj Davida s Goliášem, otázka je, kdo by byl David a kdo by byl Goliáš, protože to vůbec není dneska tak jisté a my opravdu nemáme ty úplné informace o stavu té či oné strany, takže těžko lze předvídat. Já bych si přál, abychom se vyhnuli takovému nebezpečí, abychom se uchránili a určitě, abychom především mysleli tady na naše občany a na naši společnost. Já bych tomu jenom ještě dodal, že podle vojenských odborníků analytika pana Martina Kollera, který mimochodem bude tady příští týden, za týden, ale i podplukovníka Ivana Kratochvíla, tak při jakémkoliv válečném střetnutí, které bych si nepřál stejně jako nikdo na celém světě, tak dobité území je tehdy dobité, když tam vkročí noha vojáka. To znamená, že ty tanky by potom na to rozbité území stejně museli jezdit, ať z jedné nebo druhé strany, protože by to území zkrátka museli obsadit, pokud by ještě vůbec nějaké území bylo. Tak. Takhle bych to dodal. Mm-hmm. Tak jo, díky za dotaz. Děkujeme, hezký večer. Naschledanou. Mám také, naschle. Tak já tady mám SMSku teď. Dobrý večer, pánové. Chci moc poděkovat za vaše názory a slova. Včera jsem na Českém rozhlase 2 poslouchal rozhovor Karla Gotta a byl jsem překvapen, jak Karel Gott mluvil o tom, jak je vše dopředu naplánované i o revoluci v roce 89 a jak bohatí ovládají světovou politiku. A tak dále. Redaktorka byla hodně rozhozená a snažila se pana Gotta přinutit pojmenovat zdroje informací. Karel Gott mluvil, jako by byl náš, doporučí poslechnout z archivu Českého rozhlasu 2. Michal z Brna. Tak já osobně teda názory pana Gotta znám. Já také, ano. On, pan Vandas taky. A navíc on byl první z veřejně známých osobností zhruba před 10 lety, kdy možná to je přibližně... Ono já myslím, že už ten jeho legendární rozhovor, tuším pro Lidové noviny, tenkrát on takto vystoupil veřejně, tak to je tuším rok 2001. Nebo dokonce. Je to takhle. A on tam vlastně otevřeně pojmenoval vlánu nadnárodních skupin. On mluvil o NVO. Přesně tak, o novém světovém řádu, ano. O tom, že Židé vlastně financovali bolševickou revoluci v Rusku. Prostě byl to tenkrát šok, to, co on prezentoval, a myslím si, že to mnohé lidi překvapilo a Karel Gott skutečně, on má velké znalosti a hovoří o těchto věcech fundovaně, takže on je tím známý a jen se v posledních letech takto nevyjadřoval. A on tedy prohlásil, že se o politiku nezajímá, že nikdy nechtěl být politikem, nicméně ta nezajímá. On se o ní zajímá, ale nechtěl by v ní fungovat. Ano. Takže takhle asi. Teď tady máme Pepu ze severu, takže dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pan Kapale, zdravím pana Vandase. Dobrý večer, pane Vandase. Přesně tak, jak jste teď řekl, pane Kapale, a já jenom dneska jsem se dočetl, že OSN založil Rothschild and Company. Že, to vlastně jde o to, o čem my nechceme a my to prostě nechceme. Takže já nevím, jak to dopadne všechno, bude to prostě boj, to víme všichni a my bojujeme na jedné barikádě proti druhé barikádě. To se dělo vždycky v historii a vždycky se to dít bude. Takže jsem rád, že jsem na téhle straně barikády a děkuji za krásný večer a přeji hezký večer posluchačům Svobodného rádia. Takže dobrou noc. Děkujeme. Dobrou noc. Otázka tam nepadla, takže není... Ale i tak je to ocenění, já si myslím, že zcela jasné a určitě děkujeme za tu podporu. Ano, samozřejmě Pepa ze severu je vlastenec a je velmi známý tím, jak se cítí. Další SMSka. Pánové, zdravím. Co říkáte na to, že ti kuci rakouští vystoupili z kompaktu? Paráda, ne? Vše díky partnerské strany SPD, FPO. Věřím, že se připojí více států. Co vy na to? Moc zdravím. Petr z Prahy.
Samozřejmě určitě je to potěšující zpráva, jak jsme se o tom bavili v první hodině tohoto vysílání, a více takových zpráv, více takových rozhodnutí, a určitě si myslím, že ta země Rakousko nebude poslední. Já si myslím, že hodně výbušná situace v Itálii. Ano. Tam Matteo Salvini získává čím dál tím větší podporu a já jsem se musel velice smát, když jsem viděl nedávno necenzurované video, které bylo okomentováno. Podívejte se, jak nenávistní Italové, kteří mají rádi imigranty, nemají rádi Salvini, a samozřejmě Salvini tam šel ulicemi, bouřlivě ho vítali a přivítali a objímali Italové, kteří v něm vidí opravdu zachránce jejich země, protože ta situace je tam dramatická a opravdu velice těžká pro obyčejné Italy. Takže já bych si jenom přál, aby takoví politici ve všech státech získávali čím dál tím větší podporu, a samozřejmě bude velice důležité, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu, které nás čekají příštím roce. Tam je také velice důležité, aby se ty evropské síly, národní síly, aby se zmobilizovaly, aby se pokusili získat ještě větší podporu v Evropském parlamentu, abychom se pokusili tedy získat ten větší díl té moci, protože samozřejmě málo kdo si uvědomuje, že opravdu tam se musíme postavit tomu zlu hned v tom zárodku, a pokud tam budou takový politici, jako je Matteo Salvini, pokud tam bude Viktor Orbán, pokud tam bude Marine Le Pen a další, no tak samozřejmě je ta šance na úspěch a na záchranu Evropy větší, protože my si musíme uvědomit, že Evropská unie není Evropa. Evropa je úplně něco jiného. Evropa tady byla tisíciletí a tady nám jde o tu naši kulturu a tradici. Evropská unie je tady subjekt, je tady organizace, která je tady pár desetiletí, ale Evropa bude i bez Evropské unie. Pokud se nezmění jednací řád Evropského parlamentu, pokud se nezmění zákony, které přijal Evropský parlament, tak samozřejmě mají příští jarní volby do Europarlamentu velký a ohromný význam, protože podle stávající legislativy je možné veškeré zákony, které navrhuje Evropská komise, nikoliv Europarlament, to není zákonodárný ústav, ten nesmí navrhovat zákony, on je může schvalovat nebo neschvalovat. A tam se právě jedná o to, že pokud by tam těchto národních sil, jak jste správně říkal, abych ještě dodal, že tady máme i v České republice SPD a dělnickou stranu, které jsou na stejné vlně, tak pokud by se tam podařilo volbami, pokud by vůbec lidi k volbám šli, protlačit minimálně 1/3, lépe však ještě více, lidí, kteří budou ctít ty národní hodnoty a suverenitu národních států, tak by veškeré ty fašizující a někdy i doslova fašistické předpisy, které předkládá Evropská komise, byly neschváleny. Jedná se o to, zdali se zase nezmění legislativa. Například mám tady materiál, pane Vandasi, a to je moje otázka, co tomu říkáte, že když bylo odsouhlaseno Evropským parlamentem sankce proti Maďarské republice, proti Viktoru Orbánovi, tak předsedající tehdy řekl, že to schváleno nebylo, protože měl součty a oni tam opravdu neměli prostou většinu. A pak se to nějako přepočítávalo a náhle se zjistil, že to schváleno bylo. Takže to je přesně otázka, co tomu říkáte. Podle předsedajícího, já si nevím, kdo to byl, nějaký Švéd, myslím, tak to nebylo, neměli dostatek hlasů a najednou se to znova udělalo a už to bylo. To víte, to je jako když nyní volají zase, aby byl nový Brexit ve Velké Británii, že údajně tenkrát neměli všechny informace a nyní už ty informace mají, tak aby hlasovali znovu. No, prostě pokud jim nevyhovuje ten výsledek, ať je to čehokoliv, a neodpovídá to tomu, co oni si představovali, ti stvořitelé toho nového světového řádu a té nové Evropy, no tak chtějí opakovat neustále to hlasování do té doby, než by tedy to bylo schváleno, než by tedy došlo k tomu, že už to té jejich představě odpovídá. Bohužel je to tak, ano. To jsme viděli v Irsku. Ano, referendum, přesně ano. Tak.
Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapole a pane Vandasi, posluchač Pavel Valenta. Dobrý zdravím. Já jsem dobrý večer. Tak jsem se díval dneska na zpravodajství ČT, jenom kousíček, a pak jsem se přepnul na kanál na internetu, na kanál YouTube a vyhledal jsem si tam nějaký zprávy. Úplně jsem byl šokovaný. Třeba Euronews v německé verzi, jo, je to Euronews v závorce Deutsch a je to úplně o něčem jiným. To okamžitě propadnete jako do doby, když se díváte na to ČT, jako do doby komunismu. Je to tak tragická televize, že je to úplně odpad. Ty spoty, které oni tam dodávají, jako to prostě vůbec, pořád se to opakuje, projíždí pořád dokola. Je to úplně tragická televize, tragická. A je to vidět, jak si hrajou tady na tom českým písečku a drží si ten svůj monopol a boblbujou lidi. Úplně doslova boblbujou lidi. Tam třeba dávali, je to Euronews německá verze a teď konvente, oni tam dávali o uprchlících, to jsem byl úplně překvapený. Třeba v Albánii, jak jsou uprchlíci, uprchlíci v Itálii, pak tam dávali zprávy o uprchlících z Mexika do Ameriky, pak v Saudské Arábii a všude měli obrazové zprávy. To ne, že seberou někde z nějakých, já nevím, kde oni to sbírají od nějakých jiných agentur. Byli tam přímo ty redaktoři a přímo tam natáčeli ty místa. Jo. Takže to je úplně překvapení. Tady se manipuluje, pane Pavle, tím, že veškeré ty loajální mainstreamové televize v Evropě přibírají veškeré informace pouze ze tří zdrojů, CNN, Reuters, ano. BBC. A všechny tyto tři agentury jsou řízené Rothschildy. Když se podíváte na struktury, tak to za tam mají peníze Rothschildové, no a ty nemají zájem o tom, aby říkali pravdu. Proto tyto YouTubeské zpravodajství mají vlastní týmy a ukazují to tak, jak to je. Pane Vandasi, máte k tomu něco? Já myslím, že to hodnocení té české televize je opravdu tak, jak tady se o tom bavíme. To je tragédie. A já si myslím, že opravdu komunistická televize, ta byla v té informovanosti a v těch mazání těch faktů a to byly ještě, to byly čučkaři proti nim. To, co se děje dneska, tak to jsou opravdu profesionální gauneři, kteří manipulují s veřejností, kteří zamlčují informace, kteří je zkreslují, nejlépe neříkají vůbec nic, nejlépe se bude ubavit o tom, že se potuluje medvěd tamhle na Zlínsku, to je tak jediná informace, ale že se potulují tlupy migrantů Evropou a že nám hrozí toto nebezpečí, no tak to raději říkat nebudou. Takže já bych doporučoval opravdu změnu statutu té české televize, aby lidé byli osvobozeni od placení těchto veřejnoprávních poplatků, protože koncesionářských, protože to je něco, co prostě si nezaslouží, abychom platili. Za takovou žumpu opravdu platit, no tak to je něco, s čím já souhlasit nemohu. Já to říkám, pane Pavle, a všem posluchačům i vám, pane Vandasi, to říkám takto. Jestliže se z pekla Josef Goebbels dívá na zpravodajství České televize, tak se směje, až se za břicho popadá a na druhou stranu má vztek, že na to nepřišel sám. Tak, já myslím, že to je naprosto vypovídající a trefné. No a potom jsem se chtěl ještě tak jako držku... Pane Pavle, máme toho strašně moc, tak prosím stručnost. Dobře, jenom krátce. Já jsem si říkal, ty globální pakty, pokud budou přijatý, vlastně, když budou přijatý všema státama, jsem si říkal, že jestli to vlastně není dobře, protože ono v té zrůdnosti budou teda všichni státy a budou mít možnost postat všichni lidi. Ne, Pavle. Globální pakty jsou namířeny především proti Evropě a Spojeným státům. A protože Donald Trump vystoupil, odešel, tak teď už je tady jenom Evropa. To se bohužel to schválili
169 zástupců států světa, ale většina těch států jsou právě ty státy, které nám se ty migranty chtějí posílat. A je to proti Evropě. Tak nic. Mějte se pěkně. Děkujeme, hezký večer. Naschle. Tak já tady mám další SMS-ku, ježiště, tady moc je, musíme být. Hezký večer přeji vám, pane Vladimíre Atomovi Vandasovi. Opět jste oba super jedničky. Pořad má opět jako vždy velmi vysokou úroveň a vše, co řekl Tomáš Vandas, plně podepisuji. Přeji vám oběma hezký večer a hodně úspěchů v další vaší práci, kterou pro nás oba děláte. S pozdravem, Leoš Budský. Děkujeme tak moc. Jenom díky, poděkování. Díky. Další. Dobrý den, pan Vandas popsal situaci přesně. Já bych dodal, chléb a hry. Volební elektorát je tak rozdělen mezi pragmatickými babišovci a přiblblými piráty. Píše Jiří. Určitě ano, samozřejmě ta situace je taková, jak tady tazatel píše, protože tady se neustále produkují vlastně noví voliči té, jak já říkám, nové levice, v tom smyslu, že ta pirátská strana je takto charakterizována. Nicméně je to důsledek toho, jak vlastně jsou nastaveny i ty informace a podávány veřejnosti, protože už se nehovořilo před volbami o tom, že třeba pirátská strana podporovala právě příliv imigrantů před parlamentními volbami, to se takně zamlčovalo. A samozřejmě pan Babiš, no tak to je prostě fenomén, který byl tady vytvořen i díky tomu, jak tady vládly ale ty polistopadové politické strany, jak tady vládla ČSSD, jak tady vládly ODS, Lidovci, TOP 09, no tak to je důsledek toho a samozřejmě pan Babiš z toho nyní umě těží, protože má profesionální týmy, kterému zpracují volební strategii, má PR manažery a prostě všechny lidi, kteří se v tom pohybují. No tak samozřejmě on převzal retoriku ČSSD, převzal retoriku jejich část programu, prosazuje zvyšování důchodů, prosazuje zvyšování dalších a dalších sociálních dávek pro lidi, kteří jsou v ohrožené situaci. No tak samozřejmě z toho on profituje. Naprosto jasné. A já si myslím, že to je právě důsledek celé té polistopadové éry. Já bych těm pirátům dodal ještě před 8 lety, po nich neštěkal ani pes, měli ani ne 1%, před 4 lety to též, ale před těmito volbami se rozhodli ti pánové, ten pan Soros a zároveň i pánové ze Saudské Arábie, protože předsedou Evropské frakce Pirátů je muslim, stejně ano. Tak světové frakce Pirátů v New Yorku je muslim, nalili peníze do České televize, nalili peníze do mainstreamu a ejhle před našimi posledními parlamentními volbami byl pan Bartoš a další Piráti jeden z nejfrekventovanějších osob na televizních obrazovkách. Ano. A protože ten, kdo je na televizní obrazovce, tak ten je známý, proto ten úspěch. Bylo to přesně vypočítané, zaplacené a to, co prosazují Piráti, to ty lidi nezajímá. A oni vůbec nevědí, ty lidi, že pan Bartoš, existují na tom videa, ano. Je členem Antify, nebo podporovatel, příznivec Antify, protože jsem ho viděl v Praze na den někde na nějaké demonstraci s vlajkou Antify, ale i zednářské lože, té nejhorší zednářské orientální orientu, té lože, kde se s těmi symboly zednářů, těch světových, těch Rothschildů a podobných Rockefellerů, tak se tam prezentoval i se svojí paní, se svojí manželkou a je to tento známé gesto spojené ukazováčky a palce, se kterou vidíte pořád jenom Angelu Merkelovou, Macrona a další. Takže toto jí bylo uměle udělané u Pirátů a lidi na to skočili, bohužel. To víte, oni potřebovali vytvořit po pádu strany zelených novou takovou tu alternativní stranu. Ano, vytvořili ano. A protože to umějí, tak lidi na to skočili. Samozřejmě. Kdyby nebyl v televizi Bartoš, no tak by... Určitě. By o nich nikdo nevěděl. Tak co říkáte, tady píše Jirásek, Vladimír Jirásek z Pardubic, co říká pan předseda z té oslavy republiky?
Tak, my jsme o tom hovořili. My jsme o tom hovořili. Samozřejmě oslavy 100 let republiky byly poznamenány počasím. To nevyšlo asi, jak si každý představoval. Nicméně já si myslím, že to je významná historická událost a je nutné si ji připomínat. Přeci jenom 100 let je 100 let. A jen mě mrzí, že jsou tam ve vládě takoví politici, kteří jsou, že bychom si tu republiku měli připomínat ve více suverenějším a svobodnějším stavu, než tedy v dnešní době, že by měla být v lepší kondici a že by si zasloužila jiné vedení, ale to bychom samozřejmě se museli zase vracet k otázkám voleb a toho, koho si lidé neustále volí. Takže já přeji republice, aby vydržela ještě mnoho let a hlavně, abychom tedy měli stále co slavit, protože málo kdo si uvědomuje, že ta naše suverenita a státnost je skutečně ohrožena. Tak já mám trošku odlišný názor. Já si nesmírně vážím všech mužů Října. Já si nesmírně vážím všech zahraničních legionářů, kteří bojovali za naši republiku. Vážím si jich o to víc, že můj děda byl jeden z nich. A zároveň si vážím všech lidí, kteří se tehdy na vzniku republiky podíleli. Nicméně se domnívám, že bychom neměli oslavovat takovýmto monstrózním způsobem 100 let trvání něčeho, co neexistuje. Protože Československo, včetně Podkarpatské Rusy, tedy dítko mužů Října, Tomáše Garrigua Masaryka, Rašína, Machara a dalších, tak to neexistuje. A já bych si připomínal stoleté výročí vzniku Československa jako velice důstojný komorní svátek, ale nedával bych ho jako státní svátek, protože stát již pomalu 25 let nebo od roku 1993 neexistuje. Takže mně to připadá, nezlobte se na mě všichni, kdo se mnou nesouhlasíte, ale mně to připadá, jako kdyby se manželé po 30 letém manželství rozvedli a za další 20 let by slavili zlatou svatbu. Rozumím. To je ale přesně to též. Ne, určitě máte určitě v tomto směru kus pravdy, protože ano, Československo neexistuje, my jsme se rozdělili na dva státy. Jak říkáte, oni ty oslavy byly skutečně monstrózní. Já si myslím, že by skutečně stačilo je oslavit komornějším způsobem. A jako historický fakt. Historický fakt. Ano. A zcela určitě mě například těší to a to, co říkáte, že všichni, co položili život za vznik Československé republiky, legionáři, bojovníci, ti, kteří opravdu... Ale i v druhé světové válce, partizáni, všichni bojovali za Československo. Kteří bojovali za Československo, tak si opravdu zaslouží uznání a ocenění a já si myslím, že to skutečně je velice, velice důležité si vzpomínat a připomínat. Takže někdo vzpomínat nechce, nebo nechce oslavovat, nebo nemá důvod. Také jsem zaregistroval takovéto názory, že není co slavit. Já si myslím, že... Slavit je co, určitě, ale jinak. Určitě máme být na co pyšní. Mě třeba potěšilo velice to, že jsme se dočkali opravy budovy Národního muzea. Protože ta budova vypadá velice nádherně, mně se to velice líbí. A je to takový skvost, myslím si, že to je takový dar k tomu stoletému výročí vzniku Československa. Je to dobře, že to opravili, ano. Opravdu, myslím si, že to je velice důstojné, vypadá to moc hezky, mně se to líbí a to je něco, co by mělo být velkým příspěvkem například k tomu vzniku Československa. Další ještě kratičkou poznámku. Málo kdo si dnes již uvědomuje, že kdyby bylo bývalo, zůstalo Československo tak, jak vzniklo, tak dneska máme 19 milionů lidí. A byli bychom velmi silným hráčem na evropské scéně, protože proto jsme museli se rozpadnout. Ale protože zhruba 3,5 milionu lidí žije na Podkarpatské Rusy a skoro 16 milionů jsme měli my, tak bychom byli velkým, poměrně velkým státem v Evropě. Tak to určitě ta naše váha vůbec toho hlasu by byla větší. By byla větší, to nepochybně, než dva samostatné státy, Česká republika a Slovenská republika. Další dotaz, jaký má pan předseda názor na evropské volby a bude DSS kandidovat? Píše se, ptá se znova Vladimír Jásek z Pardubic. Já tedy evropské volby, už jsme se tady o tom bavili, považuji za velice důležité vzhledem k tomu vývoji v Evropě. Nicméně
obávám se, že mnozí občané, spoluobčané k tomu nepřistupují takovýmto způsobem, protože víme, že v minulých evropských volbách byla účast kolem 22-23%, což je tragicky nízká účast. A obávám se, že právě ti, kteří jsou proti Evropské unii, proti Bruselu, vůbec tomu trendu, který Brusel prezentuje a který se snaží prosazovat, tak já se obávám, že ti lidé zůstanou zase doma. A neměli by, protože právě tak, z těch lidí ten Juncker má strach. Neměli by, ale bohužel, já se obávám, že pokud skutečně to nějak nezmobilizují se lidé a neuvědomují si tu vážnost situace, a k tomu média určitě nebudou přispívat, aby Česká televize prezentovala, pojďte k volbám, pojďte volit změnu proti Bruselu, no tak to rozhodně určitě ne, to se asi nedočkáme, ale skutečně opravdu každý by si měl uvědomit, že evropské volby jsou důležité, že nejde o ten post evropského poslance pro tu či onu stranu, ale pokud tam budou ty národní zástupci, ti správní lidé, ano, pokud tam budou z České republiky, Slovenska, ze Slovenska Marian Kotleba, prostě z těch evropských států, tak se dá něco prosadit, dá se prosadit změna, takže my kandidovat budeme určitě. Já zatím nevím, jakou formou, samozřejmě budeme se o tom bavit, budeme mít celostátní poradu 1. prosince v Praze, budeme už určitě zvažovat strategii, zdali tedy samostatně nebo s někým v koalici, určitě jsou subjekty, se kterými do koalice nepůjdu, to říkám otevřeně a s těmi lidmi, kteří vás v minulosti špinili a zradili, no tak, tak s těmi nemůžete spolupracovat, samozřejmě to, prostě, to, nejde, no. to bych byl asi sám proti sobě a to bych byl blázen a museli by si všichni říct, že jsem spadnul na hlavičku a prostě názory neměním, já jsem konstantní v tomto směru a když vás někdo zradí, někdo vám bodne kudlu dozad, to tak s ním asi nepůjdete za 14 dní na pivo a nebudete se tvářit jako kamarádi. Takže to určitě ne. Takže uvidíme, nějaké nabídky na spolupráci máme z jiných stran, takže všechno probereme osobně a půjdeme do toho a budeme se snažit samozřejmě prosazovat ty názory, které máme posledních 15 let a které neměníme vůči Evropské unii, vůči Evropě a přál bych si, aby tedy ty strany, které mají takovéto názory u nás, ať už je to dělnická strana nebo strana přímé demokracie, aby uspěli a abychom tedy mohli prosazovat ty názory i na té evropské scéně. Já bych k tomu ještě, pane Vanda, si dodal jednu věc. Spousta lidí volá o referendu. Evropské volby jsou v podstatě referendem o tom, zdali chceme zachovat stejnou fašizující se Evropu, anebo zdali se chceme dočkat změny. Takže všichni ti, kteří by chtěli změnu, by měli jít k volbám. Ale v České republice bohužel vládne závist. A většina těch lidí, kteří odmítají jít k volbám do Evropského parlamentu, vidí jenom peníze, které evropští poslanci mají. A to je odrazuje. Určitě. Oprostte se od této závisti. Jde opravdu o budoucnost Evropy, tudíž i naši. Ano. Tak mám tady další telefonát. Stište si rádio, dobrý večer. Dobrý večer, volám pan Kapalovi. Voláte do Svobodného rádia, ano, tady jsem, Vladimír Kapal, prosím. No, chtěl bych ještě podotknout jednu věc, když už se tam uváděli všechny ty katastrofální chlapy, jo, kteří se za něco zasloužili, tak jste zapomněli na pana Waltera Hallsteina, fašistického právníka, který byl de facto zakladatelem Evropské unie. Ale nezapomněli. V 7. roce Římské smlouvy, pánové. Nezapomněli, pane vážený. Ne. Nezapomněli. Kdybyste poslouchal pozorně Svobodné rádio, tak já jsem o tom měl celý sérii pořadů a měla název fašistické původní nebo fašistický původ Evropské unie a o tom pánovi jsem tam měl celý večer povídání. Jasně, pane Kapale, já myslel dnes. Dobře, končím, dám možnost dalším. Naschledanou.
Já bych jenom dodal, že se nemůžeme bavit to o všech. Nemůžeme za dvě hodinky stihnout prostě všechno, co bychom tady byli asi do rána. Tak, další. Dobrý večer, pánové, skvělý pořad. Být panem Okamorou, bojím se, že přijdu o voliče po těchto volbách směrem k vám. Má pan Vanda své příznivce na Moravě asi v takové množství jako v Čechách? Děkuji a zdravím všechny posluchače. Alena. Děkuji za tu otázku. Moravy. Máme na Moravě příznivce, můžete se podívat na naše webové stránky, jsou tam i kontakty na organizace. Pokud se budete chtít zapojit do naší činnosti, tak budeme samozřejmě rádi, protože my jsme přesvědčeni, že každý hlas a každá pomoc je velice důležitá, takže já to uvítám a můžete nás kontaktovat a zapojit se. Děkuji za podporu. Tak já se omlouvám volajícímu, protože já jsem chtěl zvlášť krok příjem a šach jsem tak, vedle. Takže ať zavolám znova. Určitě. Já vemu zatím SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Po krátkém proškolení jsem otevřel očíčka naštelováním svobodného rádia na mobilu sestře v nemocnici a prodavači v obi. Po několika otázkách se pozná člověk lační pravdivého vysílání. Byl to úspěšný den. Zdravím, Pepa z Folmavy. Tak za mě, pane Pepo, Svobodovi, máte jedničku s vykřičníkem a hvězdičkou. To byl hezký komentář, určitě děkujeme za podporu. Tak já vemu další SMS-ku a znova pán, nebo paní, která, ten posluchač, který volal, tak se omlouvám, já jsem to špatně vzal, tak zavolá znova. Dobrý večer, pánové, co říkáte na to, že prezident Miloš Zeman posílá toho bastarda Bakalu do tepláku a vypočený advokát Sokol ho brání zuby nechty? Díky za opět vynikající pořad, Petr Rousínov. Víte, bohužel pan Bakala je člověk, který asi v teplácích jen tak neskončí. Neskončí, no. Neskončí, já si myslím, že bohužel ne, protože víte, všechno mu umožnili naši polistopadoví politici. ČSSD. Ti mu přece umožnili, pánové Sobotka a spol, mu umožnili rozkrást tady a vytunelovat OKD, manipulovat zbyty OKD, prostě získat majetek pod cenou. No tak to byla sociální demokracie. Ti politici mu to umožnili, takže on jednal v souladu s těmi zákony, které oni vytvořili a umožnili mu tuto zlodějinu provést. Takže to je ten problém, na který my tady narážíme. On se tam dopustil některých trestných činů, ale to, že ho hájí pan Sokol, když to je přece známý pan Sokol, za veliké peníze hájí veliké zločince. Pan Sokol také samozřejmě hájil vládu, když rozpouštěla dělnickou stranu. Já jsem s ním byl u soudu, takže tam to bylo takové zajímavé, ale to by bylo na jiný pořad. A jinak samozřejmě já bych si to přál, aby ta spravedlnost byla v pořádku, aby byla učiněna, aby byla tady podle zákona, ale tady říkám, tady narážíme na tu zlodějinu těch polistopadových politiků. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jana z Orlova, já zdravím vás i pana Vandase. Dobrý večer. Zdravím taky všechny posluchače a je to super pořad. Já mám jenom tady takové poznatky malinké. Za těch 14 let, co jsme prostě v tom EU, tak jsou z nás otroci montoven a naše děti budou živit příživníky, které nám sem stěhují. Tak to je takový první poznatek. Pak ještě jsem poslouchala tento týden interpelaci na pana Andreje Babiše v televizi a otázky, které prostě měl, tak on neumí odpovědět. Souvisle ani jednu odpověď pořádnou jsem neslyšela konkrétní. Je to úplně ztráta času, co v té sněmovně tam nebo v tom parlamentu teda tam sedí, protože cokoliv se ho kdo zeptal, i prakticky z jeho strany ano, tak nedostal konkrétní žádnou odpověď. A taky si myslím, že momentálně ta naše vláda, co se týče vzdělání, tak to je nejubožejší, co jsme kdy měli. Důkazem toho byl včera pan Faltinek u pana Soukupa. Teda to, já jsem obyčejná prodavačka, ale to, co on servedl, tak to... Kdo? My jsme nerozuměli. Pan Faltinek. No. Faltinek. Ano. Jo. No a taky jsem smutná ještě dále z toho, že ty spolky, které byly vlastenecké, jako Bojovníci za svobodu, nebo Paměť národa, nebo něco podobného, tak buď, což je smutné, že zanikají tím, že už prostě jsou tam staří ti členové a dále už to nemá kdo vést, anebo se tam přidávají mladí,
ale to, co tam chodí teď, tak to je otřes. To je prakticky to vlastenectví se ztratí a to už nejsou vlastenci. To už bohužel je to právě opak. Máte, paní Jano, máte pravdu. Například tady je organizace na Kladensku Lidické ženy a víte, kdo se tam dostal do čela? Paní Bobošíková. Stačí. Stačí. No, tady v Orlové to je to samé, protože dcera je tady v bojovnicích za svobodu a to, co jsme zjistili, tak bohužel, takže asi to povede Sluníčka. To je přesně, to jsou to... Není to 100% jako, ale podle toho, co jsme zjistili na stránkách. Ale to je, paní Jano, přesně ta infiltrace. Té čelí každá strana, včetně dělnické strany, včetně SPD, všechny strany, které nejsou mainstreamové, loajální, tak jsou infiltrovány a je tam snaha o rozkládání zevnitř. A nejenom strany, ale i spolky a sdružení a vůbec všechno. Takže to je právě to nebezpečí, které nám tady hrozí a oni to umějí, tu infiltraci. Umějí. Jo, a ve velkém, já vím. Ano. Já vím, já to sleduju v přímém přenosu, já jsem taky v jednom spolku. Takže je to děs a hruza. Tak jo. Takže děkuji moc. Zdravím. Mě potěšila paní Jana tím, že je to evidentně žena, ona řekla, že je teda obyčejná prodavačka, ale víte, ono to není o tom, jakou děláte profesi nebo jaké děláte zaměstnání, protože každý z nás jsme jedineční a můžeme být prodavač, můžeme být popelář, můžeme být inženýr, můžeme být doktor, ale mě potěšila tím, že se zajímá o věci veřejné, což bylo evidentní, když sleduje interpelace na pana premiéra nebo má přehled o tom, co se děje, takže to je to, co je důležité, aby ti lidé se zajímali o ty věci veřejné, aby se snažili ze své pozice dál ovlivňovat svoje okolí a přesvědčovat je o těch správných názorech, takže mě to velice potěšilo a já bych si přál, abych takových lidí bylo více a to, že ty naše organizace a ty různé vlastenecké spolky čelí té infiltraci, no to je prostě jejich taktika, protože oni potřebují takové ty spolky rozložit, prostě vnést tam neklid a nesváry a to je to, oč oni budou usilovat a prostřednictvím různých infiltrovaných, nasazených lidí, potom samozřejmě pomocí různých pomluv, špinění a podobně, takže s tím musíme počítat a každý z nás s tím musí počítat, co jsme na této straně barikády. Já se zeptám, než tam zase posluchačům. Ano. Vyčítá se stranám, které jsou proti establishmentu, že vylučují členy. Vyčítá se to SPD, vyčítá se to i vám. A nevyčítá se to třeba ODS, TOPce, ČSSD, která také tyto strany, všechny strany vylučují členy, kteří nedrží, tak říkají z basu, ale tam to je v pořádku. Víte, to je přesně ono. Já musím říct, že u nás v dělnické straně máme poměrně, a teď to opravdu je něco, co asi někoho zaraží, poměrně vysokou demokracii. My se bavíme o těch věcech, diskutujeme, každý může říct svůj názor, ale samozřejmě musí také počítat s tím, že pokud se ten jeho názor neprosadí jako většinový, tak musí držet linii strany to, co je přijato jako většinový názor, usnesení a musí to být závazné. Nemůže si každý dělat, co chce a to by byl Kocourkov a to rozhodně u nás nechceme tolerovat. Takže já si myslím, že skutečně demokracie je, každý má možnost se zapojit, prosazovat svoje názory, ale musí současně respektovat to, že třeba většinové usnesení je jiné. To je prostě normální. A pokud s tím někdo nesouhlasí a pokud záměrně škodí straně, no tak musí počítat také s reakcí vedení, že v té straně být nemůže, protože to by mohlo samozřejmě vést k tomu, že by se ta strana rozkládala a my rozhodně nejsme stranou jako sociální demokracie, kde vznikají různé frakce a podfrakce a další proudy a proudy a já nevím, kdo všechno a pravý proud a levý proud a golský proud a já nevím, co všechno. Prostě takové to nesmysly. Takže to u nás nenajdete. U nás najdete opravdu demokracii, diskuzi, ale žádnou anarchii. Já bych ještě dodal jednu věc, to je přesně ono.
Tady já jsem velice bojoval proti tomu, aby se Andrej Babiš stal vítězem voleb, protože jsem věděl, co to je za člověka. Já jsem tady měl o něm dva pořady. A na druhou stranu mě lidé vyčítají, že kolikrát tvrdím premiér Andrej Babiš a tak dále, ale v demokracii přeci to tak je, že se stává premiérem ten, kdo vyhraje volby. A proto já tak odsuzuji, a to je moje další otázka, poslední v podstatě, odsuzuji to, že když teď v komunálních volbách vyhrálo někde nějaké sdružení, nějaká strana drtivě, takže se všechny ostatní strany proti němu, proti tomu, tomu skupení domluvili a v podstatě vítěze voleb vyšachovali. Jak se na tohleto díváte vy, pane Vandasi? Já si myslím, že to je určitě špatně. Protože vemte si, že lidé, a teď je úplně jedno, koho myslíme, kdo vyhrál ty volby. Je to jedno. Je to jedno, ať je to ta či ona politická strana z toho či onoho politického spektra. Pokud ten vítěz voleb vyhrál a třeba i někde drtivě, kde tedy získal velké množství mandátů a ty ostatní politické strany se proti němu spojí, byť často se jedná o různé hatla, patla, slepence, které nemají ani společné názory, ani program, jsou úplně jinak orientovány, ale spojí se jenom proto, aby toho vítěze voleb vyšachovali, aby tedy vlastně si rozdělili korítka, bez ohledu na to, že je nic jiného nespojuje, než to koryto vládnout, no tak to je prostě špatně. A co to způsobí? No lidé si řeknou, hele, ono vlastně nemá cenu ani volit. Tak. Oni si to stejně udělají podle svého. No tak určitě to je něco, co ty lidi nemotivuje, aby příště šli k volbám. A já si myslím, že by určitě stála změna v tom volebním systému, aby zaprvé se volil přímo starosta nebo primátor, ale současně také s tím je nutné, aby to nebyl paskvil, aby se stanovily pravomoci jak primátora, starosty, prostě určitě vůči zastupitelstvu, tak jak je to třeba na Slovensku, kde mají třeba, a víme to z té situace, kdy byl županem Marian Kotleba a proti němu bylo zastupitelstvo, které bylo voleno z těch politických stran a ze zastupitelů. Ale každá ta strana této barikády stála proti sobě, ale mají tam jasné kompetence. A tady je to nutné podle mého názoru také ošetřit a určitě by to stálo za zvážení. Já se za to přimlouvám, aby lidé si mohli volili přímo starostu nebo primátora, aby mohli rozhodnout, zdali tam chtějí toho či onoho zástupce, který by mohl něco prosazovat a mohl něco prosadit, ale ne, aby dali hlas teda vítězné straně a nakonec zjistili, že ta strana stejně skončí v opozici, protože tam účelově vznikl jakýsi slepenec jenom proto, aby ty ostatní se dostali ke korytu. Přesně tak, anebo by se pomstili. Určitě. To je tady příklad nakladně. Já úplně na závěr se vás zeptám na jednu věc. Byl byste tedy proto, aby se změnila zákon o obcích tedy a volební zákon v tom, abychom mohli volit starostu přímo současně při komunálních určitě volbách. Ano. A s tím, že starosta by měl být, mít větší pravomoci, jako určitě by měl silnější mandát od přímého určitě volby. Ano, protože vemte si, že volíte tedy představitele, který by měl nést odpovědnost za chod toho města. No, on ji nese. A měl by ho někam směřovat, měl by mít nějakou vizi a měl by umět prosazovat svoje myšlenky a názory, se kterými jde do té předvolební kampaně. A pokud ti lidé mu dají důvěru, a skutečně se nebavíme o tom, zdali je to ten či onen reprezentant, pokud dostane důvěru těch lidí, no tak logicky by měl mít možnost na základě té důvěry uplatňovat ty názory a program, který měl v předvolební kampani. Tak vážení posluchači, protože už máme 3:21, tak já se s vámi musím rozloučit a děkuji panu předsedovi dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáši Vandasovi, že si na nás udělal čas, že přijel do studia, protože ono to je vždycky lepší, když sedíme vedle sebe než po Skypeu. Já vždycky přijedu rád a omlouvám se jenom za zdržení na tom začátku. To skutečně nebyl záměr a samozřejmě děkuji za ty dotazy, za tu podporu,
Velice si toho vážím, já věřím, že se zase uvidíme ještě do konce roku. No to určitě. Že určitě probereme na všechny ty dotazy, na které se nedostalo. Pokud máte něco na mě, klidně mi můžete napsat e-mail nebo zavolat, poslat SMSku, kontakty jsou na mých webových stránkách nebo na www.dss.cz. Budu se těšit na spolupráci, na dotazy, přeji hezký večer, nenechte se tou politikou až tak otrávit, i když je to někdy těžké. Já děkuji panu Kapalovi za pozvání, velice si toho vážím, děkuji za tu jeho práci a všem posluchačům hezký zbytek večera, mějte se fajn a budu se zase s vámi těšit. A já bych jenom dodal, že nejenom do konce roku, ale ještě v průběhu listopadu a v průběhu prosince taky. Určitě to zvládneme i v tom nabitém předvolebním období. Chci ještě pozvat všechny na 17. listopad do Litvínova. Máme tam akci vzpomínkovou na 10 let od Janova. Je to od 14 hodin na náměstí Míru. Pokud máte čas, přijďte, budeme se těšit. A ještě jednou připomínku na Novotného lávku. Novotného lávka není v neděli 4.11. od 13 hodin. Přijďte, je to velice důležitá beseda o tom, co vás zajímá právě na ty globální pakty. Bude tam včerejší náš host Zdeněk Chytra. Tam bude, budu tam já, bude tam magistr Ladislav Malý. Přijďte, určitě to stojí za to. Takže ještě jednou děkuji za návštěvu. Díky. A vám, vážení posluchači, děkuji za pozornost. No a my si tady pustíme na závěr, než to předám v dalšímu studiu, tak si tady pustíme písničku od Helenky Vondráčkové Přejdi Jordán, protože my bychom potřebovali, stejně jako Židé, ten Jordán přejít. Nebo Dlouhá noc ještě. Ano, ale teďka to tady nějak tak. Takže, vážení posluchači, přeji vám dobrou noc.